Nazdar lidi, Jarka Broky, krásnou, příjemnou neděli. Dneska je kolikátýho člověče? Pamatujete si to dobře? Včera bylo 6. protože byl livestream. 7. dubna, hele člověče, duben, jo. No, za chvilku bude 10. to bude svatýho Berouse. No a za dalších 15 dní víte, co bude? Máte to jako otázku? Ne soutěžní, jo. Co bude 25. dubna? Je to jeden z důvodů, proč tady taky dělám teď tyhle ty dodělávky. A dneska jsem se rozhodla, že vyspravím tady tenhle ten letitej grill, jo, který si zasluhuje opravu. A opravu nejenom ledajakou, ale takovou profesionální. Proto jsem si taky objednala tady a i tohle ten balík, jo, od firmy Kamnařina, který skýtá, jak se stát kamnářkou snadno a rychle. O tom bude není vlog, také bude o supernicích, které jsem dostala. O dobře najezené, jo, a to si dáme všechno až potom, až bude po práci. Ale teď začnu makat až po snídani. Mám tady tenhle ten výborný třešňový koláč, který jsem si koupila Kauflandu, ale ne v českém, ale v německém. Včera jsem byla v Cidau. Tak. Zapomněla jsem na něco? Jestli ano, tak se to dozvíte, když budete sledovat dnešní makašonský denní vlog. Jo. Mňam, mňam, to si pochutnám, ten bude. Já už jsem to nemohla vydržet, tak jsem mimo kameru ochutnala. Jo, tyhle ty koláčky jsem měla ráda ještě i v dobách NDR, jo, když jsme jezdili do východního Německa kupovat si, ale ono to bylo dřív takových foliových z alobalu, takovým silným alobalem to bylo, v takových vaničkách alobalových. No, to jsme si kupovali domů a jsme je vymili a pekli jsme si v tom brambory a maso a dělali jsme prostě různý speciality. Jo, podle různých čín a tak dále, že kdo to, když si to pamatuje, tak ví, že tyhle ty věci využívala. Fender tam měli prostě to takhle balený, jo. Tak. No. Výborný koláček. Takže super díky, ty zmíníme, prosím vás, až bude potom po práci, až budeme krylovat. Já jsem si totiž v Kauflandu včera koupila bílé klobásky. Tak si je opečeme, dáme si pitko k tomu, jo. A zmíníme super díky. A teď ještě nesmím zapomenout poděkovat tam nahoru mýmu tátovi, že si tady prozřetelně schoval pár cihel. Jo. Jsou tady. To jsou originál šamotový cihly. Takže mě ušetřil minimálně 1000 korun v dnešní době na to, abych si je kupovala, protože je budu potřebovat při zdívce tamhle těch vypadlých cihel, jo. To musí být, jo. Oni tam jsou i některý normální, ale prostě já tam dám tyhle ty šamotky nahoru. No stejně, kdybych to chtěla dělat pořádně, jo, teda z gruntu, tak bych to musela celý rozbourat a postavit znova, ale to bych netrefila toho fištárona a já tam chci zachovat prostě tu autenticitu toho, jak to dělal můj táta tehda, jo. Takže jenom vyspravu, nic grunt. Tady musí všechno zůstat v retro, včetně toho grilu starého, jsem grilovat ty klobásky. Já jsem se včera v Kauflandu dívala jako na grily, jo, a samozřejmě, že asi patrně by větší výběr byl v nějakém grilovacím centru, ale to jsou všechno takové formky, tyhle prostě jehličky na ty kuřátka, tyhle, to by se tam dvě nevešly. Jo, je to slabý a tohleto, takže nejlepší. Já mám ráda prostě tenhle ten svůj starý grill, že byl bytelný, udělaný, povez můj z čeho, ale fakt jako řádka se rozdělal výborný. Ja? No. Jo, co je v bedně? Tak teď mě nechte prosím vás nasnídat a pustíme se do arbeitu. Nejdřív ale bude potřeba si pořádně připravit a očistit pracoviště. Tak jsem tam vzala tímhletím malým fukárkem, co rozpoukávám dřevěný uhlí, ale to moc jako nešlo. Ak se na to vzala svůj fukér z koupelny, hele, Filipsku, a to šlo extra šmaciózně.
Takže je to vyšloukání a můžeme se pustit do rozdělání balíku. Dám tam radši nějakou příjemnou hudbu, protože rozdělávání takových balíků je doprovázeno mým zvukovým vulgárním efektem a to vám nechci pouštět. Tak já jdem na to. Copak je v tom balíku, lidi těšte se. Prej tam bude maltička, co odklad nesnese. Já jí budu míchati a přitom vám zpívati. Jumpa, jumpa, jumpajda, jumpa, jumpajda. Jumpa, jumpa, jumpapa, jumpa, jumpajda. Jo, oni to takhle zapalili. Jednu šamotovou cihlu. Tady to se jak to krásně zabalili, jo. To není ta cihla, to je taková deska šamotová. Budu potřebovat tam jednu křesničku. No ty ale jsou parádně to zabalila kamnařina. Je, oni mi dali dvě. Jsem platila jenom jednu. Ne, počkej, já jsem si vlastně objednávala, tak je to správně. To je ono, to je ono. Já taky jednu nechám do poroty, kdyby byla potřeba vyměnit jednou ta druhá. Jsou dvě. Dobře to zapalila. Kamnařisti. Co? Jo. Matroš. Matroš. Jo, hele. Ta přijde, co by chybějící sem. Tady. Ji budu muset nějak zainstalovat. Budu muset přisekat ještě. Tohle to musím odsekat tady. Tohle to. Mám tady na to takový speciální perliště a majzliště. Takže to půjde velice, velice rychle. Víc rychle, než jsem si představoval. Tak, vyčistit. Jo. Jo. Hele. Zapadla tam. Jak to máme? Jsi normálně okla bahna teďko, no, ale to si chci nechat, až to bude zazděný. Teď budeme míchat žárovou maltu. To je tady další věc v tom balíku, která tady byla. Tak musím proštudovat návod, ale to neudělala blbě. Jo, přesně, tohle to mě zajímalo tady. Namíchejte jen tolik malty, kolik zpracujete za půl hodiny. Přesně tak, to si budu po částech rozmíchávat ve fance, tyjo, protože jako nebudu to míchat tady v tomhle kýbli. Jo. A oni ani nedoporučují, oni doporučují to přesypat a míchat to v nějaký jiný nádobě. No, no tak se do toho pustíme. Ježišmarja. Malta, maltička, hele. Tady se na to. Jen po malých částech. Radši míň, než víc. Je žárová maltička tohle. Jo, tady se může vždycky trošku přihlejit. Tak. Když se to právě, když se to rozmíchalo najednou a nespotřebovalo by se to, tak čím se to potom víc ředí vodou, tak tím to má větší dobu toho spojování, jo. Takže je dobrý si to prostě namíchat, udělat kousek, namíchat další, udělat kousek, sice to trvá díl, ale žádná práce se nesmí uspěchat. No, podívejte se. Jako
už má konzistenci dobrou. No. Tady byla ještě cihla rozbitá. Jedna. Takhle to můžu využít. Opět jsem svůj grilovaný klobás se blíž, až se mi z toho zamlžily brýle. No, počkej, vypadám takhle líp v brýlích. No, Adelka, ta se jich bojí, těch brýlích, protože vypadám jak doktorka. Tak, hele, teď budu pokračovat dál, jo. Ale jelikož, jak říkám, já u této práce hrozně nadávám, jo. To vám jako nechci dát, jo. Teď jsem tam spasovala rošt, jo, aby to drželo tu vzdálenost, aby ten rošt tam pak šel. Normálně, protože nejhorší je, když to pak přizdíte a ten rošt vám tam nejde, že jo? Takže se to prostě musí dělat podle toho roštu. No je to prostě improvizace, jo? Je to renovace starého, letitýho, 40 let starého grilu tady. Jo? No 40 let, člověče, no to jo, člověče, to je let už. Jako. Takže já vám to teď dám zrychlený, jo, a místo toho, jo, těch mých nadávek vám pustím moji kamnářskou písničku. A pak půjdeme grilovat. Jumpaj, jumpaj, Malta v píči, jumpaj, jumpaj, dá. Kamnaři na to je dřina, udolala mouření, na Jarku broky nezdolá. Když máš fištron v kamnařině, jako v biznes za fařině, tak tě nic špatného nečeká. Jumpaj, jumpaj, Malta v píči, jumpaj, jumpaj, dá. Jedině, co očekávaj, plky canglety nenadávaj, hejtři ti to záviděj. Jsou mezi nimi trvaláci, pačmuchové kujebáci a těch dalších habaděj. Ty jeď svojí kamnařinu, oni neznají tvojí dřinu, však se jim to navrátí. Až dostanou facáka, z gezichtu se jim úsměv vytratí. Jumpaj, jumpaj, Malta v píči, jumpaj, jumpaj, dá. Jumpaj, jumpaj, Malta v píči, jumpaj, jumpaj, dá. Já už potřebuju páno. No, a je to hotovo, hele, to je přímo mezinárodní sestava. Česká hořčice, německý bochty, jo a pivo a slovenská slivovice. Tak na zdraví dnešní kamnařině, pro dnešek mám hotovo. Stejně jako na Slovensku, jenom pomalinku, pomalinku se pije. Už to nejde jako za mladá. A u mě to i Emil zná, že musím vždycky něco zjesť. No jo, ty budou. Od Meissnera. Akorát jsem si všiml, ono to má jenom 88% masa, čověče. No, ale já si myslím, že budou dobrý. Třeba řezníkovi ujela ruka, trošku toho mazíčka tam bylo víc. Jo, já kupuju vždycky, aby to mělo přes 90. No. Na to jsem se těšila. Na Radek Berger. Radeberger. Mám po práci. Tak se na to podívejte. No hele, větší zázrak jsem z toho udělat nemohla. Jo. Je to zadělaný, ty žárový cihly. A ještě, až to zatvrdne, vytáhnu rošt, jo, protože ten rošt tam teď vlastně drží tu kostru. Jo, tak až to celý zatvrdne, tak to ještě zaspáruju. Jo. A my mám žárovou Maltu, jo, zbylo mě ještě čtvrtka kýble, no, takže to je dobrý, super, hele, to víte.
Je to retro grilařina, ale prostě takhle to tady teď bude. Žádnej novej se stavět nebude. Stejně jako tenhle ten. A jak si to tady jednou děcka milé, a to nejenom ode mě, ale i od ségry udělají, jo? Tak to už bude potom záležet jenom na nich. Jo. Jestli zrušejí Pinku do Lefebvre a postaví tady nějaký zmodernizovaný grilovací komplex. Ale ve videích to bude stále Pinka do Lefebvre. Jdem grilovat. Jo. Tak. A než se to pogriluje, tak uděláme super díky. Co, tu cihlu? To nebudu na ty super tíkaře házet. To je cihla, která mě zbyla a kterou tady zanechám dalším generacím. Jakub Flíkl, jo, mi poslal 49 korun. Prej na nějaké dobře vychlazené. No tak to je teda aktuální teďkon, že jo? Protože jsem si pivec otevřela a další se chladí v lednici. To znamená, že vlastně sponsoring mýho pivce je Jakub Flígl. Jakube, moc krát děkuju a zdraví. Ha, půjdu pro další. Výborný. No. No jo, tak jako dobře vychlazený, hele, to musí být, že jo? Jako, že bez dobrýho vychlazenýho by taky nebyl vůbec žádný správný makašon. No, akorát, že jsem si fakticky říkala, že při práci si to pivo dávat nebudu a počkám si, až bude ugrilováno. Budete koukat. A další superdík mám tady. No, na ten superdík si teda musím uliať. Ale jenom malou, jenom malou. Jenom takhle, pojďme. Musím to přehánět, když jdu do práce zítra. Ale hned pochopíte, proč. Miloslav Veselý mě poslal zajímavý příspěvek, jo, do komentářů ohledně mé tvorby. A co víc? Dostala jsem od něj 1000 korun za super dík. Takže Miloši, excelentně děkuju, když jako já nerozlišuju jako výši, ale v tomto případě to musím rozlišit. Jo. A proto jsem si na to taky musel ulít. Takže počkej, já to se vykopnu. Jsem fyzik. Ha, už bylo. Tisíc korun. Jo, já jsem smekla taky. A píšeš tam, že se ti líbí moje tvorba youtubářská, že je originální. No, na tom to právě je založený, jo, na té originalitě. Jo, tak hele, já nevím, jestli znáte nějakého youtubera, který by prostě v neděli se věnoval tomu, aby tady dával nějaký cihly do grilu, přizdíval, jo, a jako ukazoval vám vlastně jako můj život, jo. To je vlastně ta originalita, ten můj život, protože takhle, život každého člověka je originální, jo. Ale jsou youtubeři, kteří prostě jako schválně kopírují ty druhý a jako teď se honosej, že jo, drahýma věcma a honosej se prostě drahýma autama, no to jsou ty věci, že jo, tohleto. Ale přitom třeba umějí prdlaj se, jo. To zdědili, že jo, nebo vyhráli, no. Není to závist jako od mý strany. Já můžu oslnit jedině tou originalitou, kterou tady mám. To je ono. Originalita a jsem ráda, Miloši, že se to líbí nejen tobě, ale že se to líbí spoustu dalším sledovatelům. Jo? To je ono. A jak tam píšeš, že bychom mohli dát někdy to pivko? No hele, mohli. Mohli. To je, jako to se nevylučuje. Jo, ale toho času je strašně málo, takže jako prosím tě všechno psát do Messengera, protože tady se nic nedomlouvá. Jo? Všechno napsat do Messengera a teprve po Messengeru se to domlouvá, jo. Hele, já jsem musela i teď jako nějaký pozvání odmítat, protože fakticky nemám čas, jo. To je prostě pořád práce. Čas budu mít v penzi. A to se mě pak nezbavíte. Přesně tak, jo, jasně. Takže hele, Miloši, ještě jednou děkuju za 1000 korun a díky, že na mě koukáš a že na mě vy ostatní taky koukáte. Tak, na zdraví. No, už to voní, už to za chviličko bude, jo. Jsem teď dala telefonem avízo babičce Uvalský, že bude grilovaná klobáska a na to ona slyší. Takže jedna bude její. Ona, mně stačí jenom kousíček, ale říká, dostaneš klobásu a hotovo. Ty, jo, přijde s ním, že jo. Tak, to je prostě to. Babička Uvalská taky maká, jo. A takže taky zasluhuje odměnu, že jo. Jo, to víte, jo. Maká zase na zahradě jak čert. Počkej, to mě zajímalo, jak maká čert na zahradě, jo. No.
Dobrá písnička o kamnařině, že jo? Ale krávovina už napadnou ten o mě, tyjo. Tady byl uražený roh, tak jsem to takhle zašalovala, jo. A čekám, až to vytvrdne, takže to bude vyplněný. Normálně tam byla fuga. Víte, to je zedničina. No jo, dělá se to dobře, mírně. Tak, nesmí to hořet. No víte, já nejsem žádná zednice, jo. Mě to baví. Já vím, že spoustu teďkon zedníků, co na mě kouká, říká, já se s vám nechal udělat profesionála, ty by ti to vyboural, nazdil by ti to znovu, ale to já nechci. Já právě nechci, jo? Jako nějaký vyzdívání, jako nový, aby to tady byl zářilo novotou. Ne, vyflikovat jenom, aby to splnilo účel. Jinak by to nebylo retro, jo? No, za další, tyhle, když mě někdo přemlouvá k takovýmhle věcem, že jo, no, tak jako víte, jak skončí, jo? To ne, to já si nenechám do ničeho takhle kecat. No ale hele, musel jsem tam dát písničku, protože těch nadávek, co tam mě spadlo kladivo, jo, na palec, tyho, že mě asi patrně zase tyho sleze znét. Jo. No to bylo nadávek, ježiš, já to dokážu nadávat pořádně. Si nemyslete, tyho, že by to bylo tak na pohodu, jak se jako, jak několikrát vnímáte, pak to já se dokážu rozjet, tyho. No, o to víc potom si vážím těch volných chvílek, když si něco ugriluju jako za odměnu na makašon a říkám si jako, hele, ono to bude dobrý, že jo, a odpoledne už si užiju jako taky trošku klidu, že zítra do rachoty, že jo, samozřejmě. No. Jo. Jako, už to bude za chviličku. Nejdřív to odnesu babičce u Valský a pak si dám já. A budete závidět, jak ta klobáska je pěkně opečená. Jo, přátelé, tohle to je teda bašta. To je bašta. A já si připadám jak baštýř. No jo, tak ukaž se. Ukaž se. Aha. Ona je s bylinkama. No ta je výborná teda. Ta je výborná. Těžko, že jsem si nekoupila další ještě. V Německu mají výborný klobásy, jo. Podívejte se na ty bylinky. Prostě správně zakončený makšonský den. To prostě musí být. To musí být. Tak přátelé, užívejte krásnou neděli. Dneska 7. A jsou jaká beky.